Do šestého zápasu semifinálové série si bílí tygři přivezli na led brněnské Komety mečbol. Navíc jim opět skvěle vyšel vstup do utkání. Už ve třetí minutě pláchl Jaroslav Vlach a Tyler Redenbach po jeho nahrávce zblízka otevřel skóre. Jenže stejně jako v domácím zápase také tentokrát inkasovali tygři gól do šatny. Šest vteřin před přestávkou vyrovnával trestuhodně volný Zaťovič. Že se v této sérii vyplatí být včas na svém místě, se potvrdilo ve 22. minutě. Po akci Libora Hudáčka vrátil tygrům vedení Jan Ordoš 1-2. Tentokrát už si tygři vedení nenechali vzít a nic na tom nezměnila ani závěrečná powerplay domácích. Naopak výhru hostů pečetil v 59. minutě střelou do prázdné brány Tomáš Filipy. Bílí tygři vyhráli v Brně 3-1, semifinálovou sérii ovládli 4-2 na zápasy a slaví postup do finále. Jsme věděli, že to bude zase ukrutný boj a Brno nás samozřejmě vlítlo ještě víc útočně, než hráli v té sérii, takže já jsem rád, že jsme se zase dostali do vedení, i když jsme dostali pět vteřin před koncem první třetiny góla, tak to s náma nezamávalo, drželi jsme se svýho plánu a došli jsme si pro vítězství. Bylo to zase těžší utkání jako každý s nima. Myslím si, že jsme si to zasloužili i za celou sérii, prostě to vyhrát dneska, všichni jsme to odbojovali a jsme všichni rádi, že jsme postoupili. Určitě jste rádi, že jste to vybojovali už tady, protože doma by to byly hodně velký nervy. No, tak nechtěli jsme jít do sedmého zápasu, protože tam se může stát cokoliv, chtěli jsme to ukončit dneska, aby jsme ještě měli o dva dny volna navíc a jsme rádi, že se to povedlo prostě. Narazili na sebe úplně dva rozdílný styly, jo, tak oni vyhráli poslední dva tituly skvělou defenzívou a my jsme prostě ofenzivní mužstvo, my chceme dávat co nejvíc gólů, chceme útočit, chceme držet puk a z toho vyplývá, že my jsme samozřejmě dominovali, ale oni byli tam chvíle, kdy prostě oni potrestali ty naše chyby, tam se ukázala ta jejich zkušenost a klobouk dolů před nima, že byly tam chvíle v těch zápasech, kdy my jsme byli extrémně dominantní a oni to nesložili a dokázali ty zápasy dostat do prodloužení. Brno skoro ani jednou nevedlo a já si myslím, že jsme prostě byli lepší celou sérii a zaslouženě jsme postoupili. Ta série, i když to dopadlo 4-2 na zápasy, tak ta série byla neskutečně vyrovnaná. Myslím si, že se to muselo v televizi všem lidem líbit, protože to bylo napínavý každý zápas byl napínavý do poslední vteřiny a asi tři zápasy se prodlužovaly, takže já si myslím, že to byla krásná reklama na hokej a jsem rád, že jsme to zvládli a postoupili jsme do finále. Dokonce se o té sérii mluvilo jako o předčasném finále, ale na tohle já moc nedám, navíc finále vás teprve čeká. Samozřejmě finále nás čeká, ale jak jsem říkal, myslím si, že hokejově to bylo krásný a já věřím, že si finále užijem a budeme zase makat a uvidíme, jak to dopadne na konci. Nemyslím, že tohle bylo předčasný finále prostě. Byla to dobrá série, ale čeká nás další série a tu budeme chtít vyhrát taky. We'll be right back.